Gabi, my se dneska potkáváme na Elite Model Look, tak co máte dneska na sobě? Já dneska všechny bavím tím, že říkám, že mám na sobě pohodlí, protože jsem se oblíkla z toho, co takzvaně co dům dál. Koupila jsem si šaty v Mangu, vzala jsem si k tomu boty a kabelku, co jsem měla doma, protože jsem opravdu dneska nechtěla nic řešit. Měla jsem i tak jako na vážkách, jestli to stihnu do porodu, takže jsem to vyřešila opravdu pohodlím. Máte ale krásné náušnice, ty jsou také od vás domácí špékovnice? Určitě, určitě. Ty už jsou tam nějaký čas, já už ani bych vám neřekla, kdy a kde jsem je koupila, ale jsou stále funkční a stále se třpití, takže splnili účel. Jak se cítíte? Cítím se dobře, samozřejmě ten 9. měsíc, 2 týdny do porodu už je to trošku náročný a teď už trošičku dejchám, ale cítím se dobře, děkuju. Byly nějaké chutě? Ježíš, chutí bylo spoustu. Já myslím, že 3. těhotenství bylo na chutě snad nejbohatší, že od kompotů přes bramburky a smažené jídlo, že opravdu ty chutě byly. A taky byly hrozné nevolnosti, byly hrozné migrény. To těhotenství nebylo úplně jednoduché, takže jsem ráda, že na tom sklonku už si to tak trošku užívám, že už je to lepší. A už asi máte, pravděpodobně, už je to 3. dítě, tak už asi víte, do čeho jdete, stres opadl. Doufám. Člověk tak jako doufá, že s tím 1., 2. už něco zažil a že opravdu bude z těch zkušeností, že z nich bude čerpat, ale ono to 3. taky může být úplně jiný. Ono se taky říká, že 3. kluk by taky mohl jenom tak zapadnout do té naší rutiny, ale uvidíme, necháme se překvapit. A bude manžel u porodu? Určitě, o to bych ho nechtěla ochudit a on se na to i těší. Myslím, že do 3. už nejvíc ví, do čeho jde, tak chce u toho být. A bude do 3. a konec? Bude to 3. a konec. Já myslím, že nám občas ty kluci 2 doma tak přerůstají přes hlavu, že když si představím toho 3. tam, tak takhle držím palce, aby byl z nich 3 nejklidnější třeba. A jméno máte? Jméno máme, ale dokud ho nedáme jemu, až se narodí, tak ho zatím nebudeme prozrazovat.